Vítejte v zářivé Gimlet View. 15.9. ve středu proběhl žákovský parlament. My vám nyní řekneme to nejdůležitější z nejdůležitějšího, co se tam probíralo. Žákovský parlament potřebuje nového předsedu. Tak volte některé lidi z jeho řad. Ve škole probíhá soutěž o nejlepší vlajku, znělku a hymnu školy. Své hudební návrhy můžete odevzdávat v přízemí nebo v podlaží číslo 1 v kabinetě číslo 140. Své výtvarné návrhy můžete odevzdávat v druhé patře nebo třetím podlaží v kabinetě výtvarů. V naší škole si mimo jiné můžete pořídit i studentskou ISIC kartu, na kterou máte různé studentské slevy. Vaši žádost na její zařízení či prodloužení podáte vašemu třídnímu pokladníkovi a ten ji za vás vyřídí. Na naší škole je také ekotým, který pořádá různé akce na podporu životního prostředí. Také se pro naši školu snaží získat titul ekoškola a třídí odpad za pomoci studentů. Tento rok se naše škola zúčastňuje akce Studentské volby 2021. Tyto volby na nečisto proběhnou 20. a 21. září. Všichni žáci od 15 let již můžou volit. TV Gimlet nabírá nové členy, takže pokud tě baví moderovat, stříhat, režírovat, natáčet, či cokoliv jiného, co souvisí s tvorbou filmu, ale reportáží. Neboj se k nám přidat. Když se k nám přidáš, tak také zjistíš, co se nachází za těmito tajemnými dveřmi. Okolo půlky září proběhne online dotazník na spokojenost studentů ve školách. Výsledky potom uslyšíte v našem školním rozhlase. Nyní probíhají volby do školské rady. Paní ředitelka apeluje na všechny zletilé studenty a zákonné zástupce nezletilých žáků, aby volili do školské rady. Toť vše pro TV Gimlet Bára. A Bára.